Existuje taková představa a jako je to celkem validní hypotéza, že nás náboženství, nebo že lidi náboženství chrání před pověrčivostí, tedy že existuje nějaký balík věr, který nezahrnuje ty ostatní pověry a tím pádem ten člověk nepropadne té pověře, protože prostě to nepatří do jeho spektra. No a postoj katolíků k homeopatii je celkem známý. Část těch moudřejších katolíků chápe, že rozdíl mezi nezačarovanou a začarovanou vodou je hlavně v jejich ceně. Ale takový ty radikálnější katolíci to odmítají taky prostě proto, že věří, že homeopatika neléčí teda tou pozitivní energií, ale nějakou pekelnou mocí. No jo, ale pak přijde Český rozhlas a režisér Otakáro Mária Schmidt a promesí něco takovýhleho. Pak je druhá věc, že ti svatý vykazují nějakou prostě abnormální zázračnou jako věc, která léčí nebo z nich vyzařuje, nebo se na nich děje, jako třeba svatý František měl ty stigmata jako první člověk na světě, že jo. A u toho Mikuláše to bylo tak, že jsme tak až už skoro jakoby čekali, tak kde se ten Mikuláš zase objeví. No a když jsme teďko vlastně přivezli, ono je to až trošku jako homeopatické, ale ty ve skleničku těch toho Mira, to, co zlý nároní, nebo co se potí na těch jeho kostech, které jsou v bary, v italský bary, tak se dá tam koupit sklenička, teď jsme ji tak jako rozdali a v tom je jako náznak toho, té vody, která, když se laboratorně zkoumala, tak se zjistilo, že to je voda, která se v přírodě vůbec nevyskytuje, že to je abnormálně čistá voda, která prostě normálně není. A ta z těch kostí zlíná, oni čerpají a v nějakým jako jenom stopu dají jenom že homeopaticky do těch skleniček. Tu jsme přivezli a náš kamarád historik, který měl celoživotní prostě exém na noze, tak si to s modlitbou, že ono se tomu musí jít naproti, ono to není tak, jako že hele, já si to potřebuji a čau, jo. Tak prostě modlil se jako věřící tomu svatému Mikulášovi a ono mu to do rána zmizelo. No, já myslím, že Otakáro Mária Schmidt tentokrát docela udeřil hlavičkou o hřebíček, když to nazval homeopatií, protože princip fungování začarované vody v homeopatii a v křesťanství je naprosto stejný. A ta představa, že prostě do toho zařadíme modlitbu, je kouzelná v tom, že tam dostaneme další prvek, kterým můžeme přenést odpovědnost na toho nemocného. Takže pokud se náhodou prostě stane, že ten člověk se vyléčí, tak je to zázrak, který je připisovaný svědci. A pokud se to nezdaří, tak je to samozřejmě vina toho pacienta, který se dostatečně nemodlil, nebo se nemodlil dost upřímně, nebo hroucně. A je to v podstatě skvělá rada pro všechny šarlatány, protože pokud zařadíte do svého postupu modlitbu, tak se zbavíte veškeré odpovědnosti. Ale samozřejmě i tahle homeopatie křesťanská má ten samý důsledek, nebo může mít ten samý důsledek, co všechny ostatní homeopatické postupy, sice ten, že člověk zanedbal opravdovou léčbu. Jako rozhodně ten efekt, pokud bychom to spočítali nějak jako na nějaký vzorek populace, by nám pravděpodobně vyšel naprosto stejný jako u jakýkoliv jiný šarlatánský metody, který není prokazatelný. Jo. Takže křesťanská homeopatie funguje, respektive nefunguje úplně stejně, jako ta úplně obyčejná. Akorát tady máme to, že tuhle homeopatii může Otakáro Mária Schmidt propagovat s pomocí Českého rozhlasu.